Dobrý den, vítám vás u dnešní epizody, ve které se pokusíme zodpovědět si řečnickou otázku, kde je hranice zodpovědnosti nejrůznějších finančních youtuberů a influencerů na sociálních sítích. Měla by tedy nějaká hranice existovat, případně jak daleko může být, anebo by žádná být vůbec neměla a vlastně youtuberi za nic nemohou, oni jsou také oběti a všechno je to vaše chyba. Samozřejmě navazujeme tady zase na ten skandál nebo ten krach obrovské kryptoburzy FTX, která byla propagována nejrůznějšími celebritami, ale především tady našimi kamarády finančními youtubery. Pojďme si zase připomenout pár klipů, jak to všechno vypadalo. Now, before we jump into this clip, I have to mention today's sponsor. You probably know him, it's FTX US, which is one of the largest US regulated crypto exchanges. And this company's been on a sponsorship spree. You've seen their name all over the place from the Miami Heat Arena. They sponsored Steph Curry, Trevor Lawrence, Tom Brady, Kevin O'Leary, all these different bigwigs because they want to get their name out of their product and platform. They're also very well backed, so they're a lot more stable. They were just valued at $32 billion. Uh, so it's a pretty big, stable company. Big, stable company. Big, stable company. I have to decide if I want to do more, but know that if I'm doing more, it's just a cash grab. <laughs> Because I got 10 days to make these videos, but hey, I'm gonna be transparent about it. Hey, it's a lot of money, it's like you know, a couple thousand bucks a video, and uh, for 30 seconds, read whatever. Uh, some brokerages probably will go bust because as interest rates go up, it's gonna be harder for them to find money, and if they haven't been profitable, well, then they can go bust. And if you have crypto in any of these brokerages, well then you would lose all the crypto so this is where you want to make sure you do your own research if you're looking for a good one you can check out our sponsor ftx us they're one of the largest us regulated cryptocurrency exchanges in the world with millions of users who trust them to buy sell track and trade both cryptocurrencies and nfts all in one place. i love uh, the game of money and climbing that, that wealth pyramid and things like that i think it's fun. Myslím si, že nemá cenu k tomu cokoliv dodávat, že to mluvím samo za sebe. Já tady toto téma chci rozebírat z toho důvodu, že na kanále Svena Karlina vyšlo nové video, které právě mluví tady o celé té situaci s těmi youtubery ohledně toho, jak nabízeli tu kryptoburzu FTX. A on tam říká, že to vlastně není jejich chyba. Musím říci, že něco takového jsem od něj nečekal a docela mě to překvapilo, ale zase o nic moc tak nejde. I když úplně moc jsem nepochopil poselství toho videa, co se jako tam snažil říci na začátku, tam tedy zmiňoval tento problém, ty youtubery, burzu FTX a také to video od Kofizily. Potom tam z nějakého důvodu nechápu proč přeskočí na nějaké vyjádření Charlieho Mangra o tom, co si myslí o kryptoměnách. Přitom my víme, že Charlie Munger je stoletý dědek, který nerozumí ani základním věcem okolo Bitcoinu, takže proč bychom to jako měli vůbec brát v potaz, když to s tím nemá nic společného. Pak tam z nějakého důvodu nám ukazuje sídlo Berkshire Hathaway na Google mapách, že to je to jako přidaná hodnota té služby Google, což jako chápu a zase nám říká, že kryptoměny žádnou přidanou hodnotu nemají, že nedokáží odstranit ten tzv. friction, tedy ten, nějaké ty překážky při posílání pladeb do zahraničí a tak dále. Přitom to vůbec není pravda, oni to umí a dělají to dobře a spousta lidí to pro tyto důvody používá. Ale to on zase neví, protože on to nestuduje a jenom poslouchá to, co si myslí stoletý dědek Charlie Munger o tom, že jo. No a nakonec se dozvíme to, že vlastně kryptoměny byly v bublině, všichni se tam hrnuli pro maximalizaci zisku a to, že vám nějací youtubeři nabízeli pochybné služby CryptoBurzy FTX někde na Bahamách po tom, co předtím krešnu Voyager, Luna a Celsius, tak to prý není jejich chyba a za to si můžete sami. Ano, já tedy souhlasím s tím, že ve výsledku jsme nakonec všichni sami zodpovědní za své vlastní peníze a za to, co s nimi děláme. Já však mám stále problém s tím, jak jsou všechny ty sociální sítě nastavené a rád bych tu prostě viděl vyšší míru kvality a nějakých standardů. Předce tím hlavním smyslem a poselstvím tady toho celého finančního YouTube bylo vzdělávat lidi, veřejnost v tom, že máte prostě různé možnosti, jakým způsobem spravovat své peníze a že se nemusíte spoléhat jenom na prodejce všelijakých podílových fondů s vysokými poplatky, na kterých benefitují akorát zpráci a manažeři toho fondu a vaše výnosy jsou nízké. Vy prostě máte možnost si to zpravovat sami a ty současné technologie vám to umožňují a to velice levně. Velká část těchto tvůrců skutečně takto začínala, poctivě, tím, že tedy učila lidi ty základní věci a díky tomu také vyrostly, ale potom se to prostě nějak zvrtlo. Přešlo to celé do fáze, kdy už to začíná připomínat a vlastně to i je mediální průmysl, kdy se snažíte získat co největší dosah, abyste mohli prodat co nejdražší reklamu nějakému tomu inzerentovi. Problém je, že když už se tedy snažíte maximalizovat zisky, můžete trošku zapomenout na ten váš původní smysl toho, co jste chtěli dělat a najednou zjistíte, že prostě tomu divákovi nabízíte produkt nebo službu, která není jenom špatná, ale je naprosto nebezpečná a může je finančně poškodit. Já tady to hlavní jádro problému vidím v tom, že. Prostě ten nějaký obyčejný člověk přijde na internet vyhledávat informace a nějaký ten algoritmus nebo nějaký ten vyhledávač mu nahodí tady tyto velké tvůrce obsahu, kteří mají miliony sledujících. Takže ten člověk dostane nějakou falešnou představu o tom, že ty lidi, co sleduje, tomu rozumí. Když se podívá na jejich historii, tak tam vidíte dlouhé roky tvorby obsahu zaměřeného na finance investice spousta z nich se tváří jako, že tomu rozumí, že jsou nějací poradci nebo něco takového a také nabízejí kurzy placené, že je to naučí investovat a tak dále. No ale ve výsledku to akorát způsobí to, že si od nich nechají poradit nějakou mizernou buď investici a nebo různou finanční službu, jako třeba tu kryptoburzu FTX. No a potom to všechno spadne a ti lidé bohužel zapláčou nad výdělkem. A zjistí se, že tito tvůrci, vlastně přestože o sobě roky tvrdí, že jsou nějací finanční guru, jsou naprosto zoufalí a neprohlédnou ani základní věci. Toto tedy vidím jako ten hlavní problém, že tu máme lidi, kteří dlouhodobě vystupují jako experti, ale ve skutečnosti jsou pouhými začátečníky nebo úplnými amatéry. Ono je paradoxní, když porovnáte tady tyto tvůrce obsahu s tím reálným světem venku těch financí investic, jako třeba banky nebo různé investiční společnosti, co nabízí všechny investiční produkty a fondy. Tam je to všechno regulované, jsou tam na to zákony, pravidla a tak dále. A když to chcete prodávat, tak musíte mít na to nějakou certifikaci. Já třeba osobně ji mám, mohl bych tady v každém videu tvrdit, že jsem certifikovaný expert, ale nedělám to. A potom tady vlastně máte tyto tvůrce obsahu, kteří třeba žádné vzdělání v tomto oboru nemají, žádnou certifikaci, ale o sobě tvrdí, že experty jsou a nabízí vám nějaké kurzy, jak to všechno dělat a tak dále. Já samozřejmě nejsem proti tomu, že se někdo něco naučí sám, protože ho to baví, ale zase předpokládám, že když už to děláte 5, 6, 7, 8 let, tak byste se měli zlepšit do takové míry, že dokážete poznat nějakou problematickou investici nebo problematickou službu. A jestliže to po pěti, šesti, sedmi letech nejste schopni, tak jste prostě totálně selhali. A určitě se tady nemůžete považovat za nějakého experta a stále jste úplně absolutní amatéři. Je prostě vtipné, že tento obsah byl zaměřený na vzdělávání a na tom, že každý si může spravovat investice sám, bez toho, aby se musel spoléhat na nejrůznější prodavače v fondu, v bankách a tak dále, nebo poslouchat mluvící hlavy na CNBC Jima Kramera. No ale ve výsledku nakonec to skončilo tak, že tito lidé jsou úplně stejní nechutní prodavači, kteří vám předhodí nějaký šunt nebo nějaký šmejt a vůbec se to vlastně nemění od toho, co byste mohli očekávat v tom klasickém finančním světě. Možná je to vlastně ještě horší a tito lidé se v podstatě stali tím, čím sami kdysi možná v minulosti opovrhovali takovéto buď zemřeš hrdinskou smrtí, nebo žiješ tak dlouho, až se z tebe stane zločinec. Nedělejme si žádné iluze o tom, že ti to lidé budou nějakým způsobem potrestáni, nebudou, oni z toho vyklouznou naprosto bez problému a vím to, protože to není nová situace, to se tady dělo 4 roky na 2017-2018, když

Mm, mm, no, no, no. Be wow. Be Z té prezentace jste asi poznali, že jde o opravdu kvalitní a promyšlený projekt hodný vysoké inteligence. V podstatě šlo o to půjčovat v úzovkách někomu prachy za vysoký úrok prostřednictvím té kryptoměny BitConnect. Ve výsledku to samozřejmě bylo letadlo nebo nějaké ponzi schéma. A tak to všechno krachlo, crypto lending šel do kytek a stačily jim 4 roky, aby se objevilo to samé, akorát jste to museli přeznačkovat místo crypto lendingu, jste to museli nazvat jako DeFi, decentralizované finance. A když jste všechny tyto finance centralizovali na nějaké službě nebo nějaké burze, tak lidi z nějakého důvodu tomu zase začali věřit. A stačily čtyři roky, aby se prostě letadlo zopakovalo. Takhle krátkou paměť ty lidé mají a takhle hloupí a blbí jsou. Mně osobně se hodně nelíbí, když někdo tady tyto lidi omlouvá za to, co udělali, protože podle mě je to neomluvitelné. Jako jasně, ve výsledku všichni jsme zodpovědní za své vlastní peníze, ale nějaké ty standardy bychom vyžadovat měli, nějakou tu úroveň. Taková ta suchá argumentace typu nikomu nikdy nevěřte, absolutně nikomu, jenom sami sobě, je sice možná logická, ale když si to jako vezmete, tak v reálném světě, v takovém světě byste asi nikdo žít nechtěl. Finanční sektor je regulovaný všelijakými zákony a pravidly právě proto, aby se mu dalo důvěřovat. Představte si, že vložíte své peníze do banky, oni vám jen tak zmizí a když se pídíte po tom, co se stalo, tak vám jenom řeknou, že, no, sorry, jako, měli jste si sami prověřovat, co jsme za banku, nemůžete nám důvěřovat, důvěřujte jenom sami sobě a je to váš problém, že jste si je sem vložili, měli jste si je nechat doma pod polštářem. To by asi nebylo úplně dobré řešení. No a jak by vypadal svět investic do akcí, když by nebyl regulovaný? No já vám přesně řeknu, jak by to vypadalo. Vypadalo by to stejně jako s těmi kryptoměnami. Všude samý podvod, nesmysl a tak dále. Jenomže akcie a burzy a broukři a podniky, všechno to spadá pod nějaké zákony, pravidla, regulace. Takže to má jistou míru důvěry a akcionář se má možnost domáhat svých práv. A to je zase důležité pro to, abychom měli tu důvěru. Nemusí to být jenom svět financí, můžeme se třeba podívat i nám a řekněme, že přijdete k doktorovi, k lékaři a on vám předepíše nějaké prášky nebo léky, po kterých se vám udělá ještě hůř nebo se váš zdravotní stav zhorší. No a vy samozřejmě si od doktora poslechnete, že nikomu přece nemáte věřit, jenom sami sobě, sami si máte studovat nějaké lékařské studie a on za nic nemůže. Předpokládám tedy, že drtivá většina z vás asi v takovémto světě žít nechce, kde není žádná důvěra v cokoliv a všechno si musíte do detailů ověřovat. E, možná, že nějaké 1% psychopatů tu je, co by to rádo vidělo, jenom proto, aby prostě se mohli politicky vyhranit vůči tomu, ale to už je jejich problém. Já prostě ty regulace a tu důvěru považuji za důležitou. Já si myslím, že všichni tito youtubeři, influenceři a promotéři těchto šmejnských finančních kryptoslužeb by měli být vystaveni tvrdé kritice vlastních diváků a sociálních sítí. Prostě jim to nemůže jen tak projít. Dlouhé roky tady prostě tvořili obsah na toto zaměřený na ty finance investice, tvářili se, že tomu rozumí, budovali si důvěru těch svých diváků, někdy to sahá i skutečně do milionů, Neustále si dělali srandu z toho klasického bankovního světa, z mluvících hlav na CNBC, aby ve výsledku to skončilo tak, že se stanou stejnými šmejdskými prodavači. Navíc nechápu argumenty, stupiní argumenty některých lidí, kteří tvrdí, že bych já a další autoři neměli točit o tom žádná videa, že se na té situaci jakoby přeživujeme nebo co. Nerozumím tomu a vůbec nechápu, o co vám jde, jako jestli je vám líto to, že nějaký váš populární youtuber teďka dostává sodu, tak je to správně, že ji dostává, dostávat by jí měl. Jako, že je to teďka pase o tom mluvit nebo co, že se o tom mělo mluvit dříve, aby ti lidi nějakým způsobem byli zachráněni, jenomže ono se o tom mluvilo dříve, jo? Tam, když se podíváte na YouTube, tak tam jsou některá videa, kdy už třeba jsou stará 6 měsíců nebo 4 měsíce. Ještě znovu zopakuji, že předtím krachoval Voyager, krachoval Celsius, krachovala Luna. Sakra! Pokud se něco takového děje, takováhle lavina, tak je jasné, že to bude pokračovat dál, takže FTX byla jenom otázka času. Já nerozumím tomu, proč bych o tom neměl mluvit, v čem je prostě problém, jo? Stalo se to, lidi tam přišli do peníze, je to velká věc a mluvit by se o tom mělo, aby se z toho všichni poučili do budoucna, aby neskočili na něco podobného. Nevím, proč bychom neměli mluvit třeba o Enronu, Bernie Medov, ty balíčky těch hypoték, ty CDO z během hypoteční krize, já jim co tam bylo dál, Wirecard, Nikola, Teranos, o tom by se všem mluvit mělo. Já musím říct, že jsem docela překvapený tím, jakým laxním způsobem se k tomu ta veřejnost a ty diváci staví. Tito promotéři se na svých sociálních sítích jako v uvozovkách omluvili, ale ona je to taková omluva Sorry, že jsem vám něco prodal, ale, ale vlastně to není moje chyba, a tak dále, a tak dále. Už jsme to udělali u všech, což je docela smutné, ale tak to prostě je OK. Člověk by řekl, že jim to ty lidi dají sežrat trošku víc, ale zatím to tak vypadá, že jsou úplně zmatení a podle mě už jsou úplně vymletý těma sociálníma sítěma, že to jsou skupiny typu sociálních bublin, kde je kde je ten tvůrce jako nějaký guru a ti lidi mu to tam prostě totálně všechno žerou. Takže on se tam omluví a všichni, o, to je od tebe tak hezké a hodné a skvělé, ty jsi tak dobrý člověk a budu tě dál sledovat, že I když jim třeba prodal něco, na čem prodělají prachy, no tak tomu neporozumíte. No a do toho všeho potom ještě přijde Sven Karlin a řekne, že youtubeři žádnou chybu neudělali, jejich chyba to není, not their fault, didn't do nothing a tak dále a tak dále. A nikomu nevěřte, žádnou důvěru v nikoho byste neměli mít, všechno si prověřujte sami. E, přijde mi to paradoxní, protože sám Sven Karlin je youtuber, že něco takového říká, ale OK, no tak asi je to ten suchý přístup k tomu, že za všechno jste si zodpovědní sami a neměli byste nikomu nikdy důvěřovat. OK. Já tu doplním ještě jednu věc, která mi u toho Svena Karlina strašně vadí. A to je, že když se zmíníte o tom, že youtuberi by měli mít nějakou úroveň, nějakou morálku nebo nějakou zodpovědnost, tak on si automaticky myslí, že vy jste na tom prodělali nějaké prachy, na tom FTX nebo na kryptoměnách, a on z vás dělá v podstatě nesvé právné dítě. Jo? To je ale blbý, protože on nás nezná. Já jsem třeba na žádném FTX nebo na nějakých kryptoměnách neprodělal prachy že by mě krachla nějaká burza, nebo že bych investoval do nějakých mým akcí na základě doporučení nějakého YouTubera. To fakt ne. A takže já tento žádný problém nemám, ale on automaticky usuzuje, že jsem někdo takový, kdo je úplně blbý a neschopný, a to se mi na tom vůbec nelíbí a to by dělat neměl. Mně přijde ta kombinace naprosto odporná, toho, že většině lidí je to úplně jedno, že se něco takového stalo, a potom ještě ta druhá část, která vlastně říká, že to není jejich chyba, že vám nabízeli nějaké mizerné produkty a že je to problém vás, že si musíte všechno naprosto uvěřovat, přestože ty lidi o sobě dlouhodobě, několik let tvrdí, že financím rozumí, že jsou experti a prodávají na to kurzy. Ve výsledku mi z toho vychází jedna hnusná věc a to je, že prostě veřejnost, diváci, lidi dávají zelenou těmto promotérům nejrůznějších šuntů, šmejdů a dalších problematických krachujících finančních služeb a že jim nevadí, že si za to berou velké prachy a že nemají žádnou zodpovědnost a tak dále a to je prostě na tomto nejhorší. Takové to původní poselství o tom, že ty banky a ty fondy jsou to jenom proto, aby obohatili sami sebe, že vy se můžete vzdělávat proto, abyste se sami mohli ty investice zpravovat, je vlastně fuč. A všichni ti to vysmívaní prodejci v těch bankách a tak dneska blednou závistí a koukají se tady na ty youtubery, jak to dělají mnohem, mnohem, mnohem ve větším a stali se vlastně tím, čím sami opovrhovali. Takhle to skončilo. Hm? Dokonce si to roufnu tvrdit, a to myslím smrtelně vážně, není to žádný vtip, že pokud by se vrátil Viktor Kožený s harvardskými fondy nebo s nějakou jinou blbostí a udělal omluvu na sociálních sítích s tím, že tedy lidem ty peníze bude chtít vrátit, ale bude tedy potřeba, aby mu poslali nejprve nějaké prachy na investice, tak ty lidi by to udělali a určitě by se jich našel spousta. Já si tím jsem naprosto jistý. Nepodceňujte blbost lidí, tam může být skutečně nekonečná a někteří z nich jsou tak naivní, že jim stačí, aby se jim kriminálník, který je okradl, omluvil a všechno je odpuštěno. Já si třeba vzpomínám na příklad právě toho BitConnectu. Tam byl jeden velký youtuber, který se kolem toho neustále točil. Samozřejmě po tom pádu ho to smetlo, ale za tři roky, teďka během té velké e, covidové bubliny, se vrátil na YouTube s omluvou. Hedka samozřejmě v komentářích takovéto: O, ty jsi tak skvělý, ty jsi tak dobrý charakter, že se dokážeš omluvit. A zase ho začali sledovat. No. Takže já fakt nevím, co na to říct. Je to prostě psychická porucha. Na závěr tedy mám vynikající zprávu pro nejrůznější prodavače šuntů, šmejdů a dalších podobných služeb. Veřejnost vám dává zelenou k tomu, abyste dělali to, co děláte, protože jim to nějak nevadí, je k tomu laxní a v nejhorším případě uděláte nějakou fejkovou mizernou omluvu a vždycky můžete říct, že je to jejich problém, že oni na to skočili a měli si to lépe prověřit. Člověk by řekl, že když je neomezený přístup k informacím a internetu, že ti lidé budou více informovanější a vzdělanější, ale zdá se, že to tak nefunguje. Bohužel skončili jsme tam, kde jsme byli na začátku a odkud jsme chtěli utéci, to znamená nespoléhat se na nejrůznější prodavače fondů a podobných investic, ale zase jsme u nich a zase nám to hrnou Horem dolem, tentokrát přes sociální sítě a myslím si, že to zařadilo druhý stupeň a předpokládám, že do budoucna to bude jenom horší a horší. OK, sice je to smutné, ale tímto budeme tady muset zakončit dnešní video, kde je ta hranice zodpovědnosti, tam samozřejmě žádná objektivní pravda asi nebude, je to řečnická otázka a tu si musíte zodpovědět sami, každý to bude mít někde jinde. Dobrá, tímto už bych se jenom rozloučil, děkuji vám za váš zájem při sledování tohoto videa, pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát odběr a brzy se uvidíme u dalších epizod. Přeji vám příjemný zbytek dnešního dne a naschledanou.